Hra jako forma ukotvování naučeného, v tomto případě zvukové podoby slov. Filip. 4. Vitamine. Bon, on va contrôler maintenant. Tu peux nous montrer ça. Je vais vous lire. Et dites-moi si c'est vrai ou si c'est faux, si c'est bien. Première réplique, styl. Ček. Vyslovil jsem to ležerně, nebylo to napjaté i. 2. Plan. France. Podle čeho se poznali, že je to francouzština? Plan. Podle nosovky. A konečně jsem se třeba naučila číslovky, které jsem až do natáčení vůbec neuměla. A barvy, ty jsem si konečně zopakovala, protože některé ty slova jsem vůbec jako nechápala. Tak já jsem se naučil číslovky trochu a barvy. A Petře? Tak já jsem se taky trochu naučil ty barvy a zopakoval jsem si to už trochu. Že v letošním školním roce jsme zařadili do našeho školního vzdělávacího programu nový předmět jazyková propedeutika. Je to vlastně úvod do studia druhého cizího jazyka a zavedli jsme ji od třídy sekunda, to znamená od druhého ročníku 8letého studia. A žáci si mohou volit buď francouzský jazyk nebo německý jazyk. Připravuje se i varianta pro jazyk ruský, takže hodinu, kterou jste dneska viděli, byla jenom zaměřena na francouzský jazyk, ale samozřejmě se dá aplikovat i na němčinu, i na ruštinu. Cílem bylo prostě naučit během toho 1 roku perfektní výslovnosti a perfektním těm úvodním znalostem daného jazyka tak, aby žáci mohli už od terci, od toho 3. ročníku vplynule vlastně začít studovat a intenzivně další cizí jazyk. Jinak kromě těch poslechových nahrávek využíváme i s kolegy němčináři nově zavedených učebnic, které teďka vyšly na trh. Používáme různé materiály, jednak tu magnetickou tabuli. Pokud učíme v jazykové učebně, tak tam máme ještě vybavení HIFI věž, máme i v té kmenové učebně v sekundě, existuje dataprojektor, je tam i interaktivní tabule, takže to, co jsme dneska prezentovali, nebyl vlastně výčet všech aktivit, byl to jenom nástin některých. Takže radím i kolegům na jiných gymnáziích, pokud zavedou tady jazykovou propedeutiku už v těch nejranějších třídách, aby se toho nebáli a v podstatě jim to pomůže hodně k tomu, aby v těch dalších letech ty děcka začaly ten jazyk studovat velice intenzivně a bude se jim to určitě líp taky studovat, protože budou na to připraveni a budou vlastně jako předpřipraveni s tou výslovností.